Takže já vás vítám u dalšího videa a dneska je tady opět Euro Truck Simulator 2 a my jdeme na to dneska. Tady totiž máme speciální zakázku a to je nadměrná zakázka. Tady za 311 tisíc tady s tímhle obřím Mercedesem, takže jdeme na ní. Není co řešit. Vezmeme tady tuhle zakázku a pojedeme. Takže se tady trochu přeštolil. Tak, dobré. Můžeme jet, máme tady samozřejmě ještě cutscénky. A my budeme řídit tady tenhle obrovský kamion od Mercedesu. Takže uvidíme, jak se nám tady tato zakázka povede. Doufám, že dobře. Ale vypadá to dobře, vypadá to dobře. Takže ještě musíme, bohužel musíme dokoukat cutscénku, což je trošku blbá, protože se mě to zase tak nebaví, tady ty cutscénky, ale ona není dlouhá. Jo, ona už bude končit teďka nějak, takže jo, už skončila. Ano, instrukce mi známe. Je na čase vyrazit. Takže musíme následovat doprovodné vozidla. Zapneme majáky. A jdeme. Tak. Naštěstí je to bez aut, takže je to celkem pohoda. Odbočte vpravo. Ano, znova odbočíme vpravo. A jdeme. Pořád slumuju hru a z nějakého důvodu je ta hra pořád na hlas. No tak nezlobte se na mě, mě to ukázalo, že jsem škrtnul, ale já jsem rozhodně neškrtnul teď. No nevadí. A, takže, no, červenou také mi nemusíme zastavovat tím, že máme nadměrnou zakázku. Takže můžeme v pohodě jet. I přes červenou. Tak. Vypadá to slibně. Najíždíme hnedka na dálnici ze začátku, což je fajn. Ani nevím, kam jedeme. Ale to skoro 300 km, což je teda pěkně rost. Takže to bude chvilku trvat, než to dokončíme. No, Změna jízdního pruhu mě celkem dost nezajímá, protože jdu prostředkem, vzhledem k mojí šířce. Ježiš, tady je 60, bože. No tak ale jeďte aspoň. No, občas mám to chutí předjet ty doprovodné vozidla. Protože některé jdou fakt pomalu. Ale jeden trošku. Jako mě ten kamion to tady nevytáhne, takže se musíme rozjet. Tak, dobré. No a teďka budeme čekat na doprovodné vozidlo, no. Klasika. Tak. Počkáme teda na doprovodné vozidlo. OK, asi už můžeme jet. Tak jenom fajn. To šlo celkem rychle. Nevím proč jako, to jsem úplně nepochopil tady ten manévr, jako proč bychom teď měli odbočovat doleva. Takže já pojedu normálně tady ma. Nebudu tam přijíždět, kašlu na ně, jo, takže. Já vím, že za chvilku je křižovatka, jenomže ta, pokud vím, tak má svůj nájezdný pruh, jo, takže bych tady měl být zařazený správně, i když možná ne. No to nevadí, ale i tak, tak přesně si nebudu přijíždět hned, tak pustím nějaké auta a přijedu si teďka. Jo, a je to. Vlastně nepotřebuju si předjíždět předtím, klidně mě mohli předjet auta, jenomže oni jim to nedovolili klasicky, že? Ano, ano, teďka už samozřejmě se vrátíme zase zpátky, no. Teďka mám ta 60, mě fakt štve.
pojedeme pěkně 62. Co nám to dovolí o ty 2 km rychleji. Dali jsme si hezky tempomat. A tak snad to bude takhle v pořádku. OK, jo, vypadá to, že je to v pohodě. Že auta nám spíš ujíždí, než že bychom je měli převálcovat. Jinak, jestli se ptáte, co se stane, když do toho auta narazím, tak se stane to, že mi to zruší zakázku. Možná mi to dá dokonce i pokutu, to si nepamatuju teď úplně přesně. Hej, auto, ale jeď trošku. Jako jedem. Jiné, já ten tempomat nebudu vypínat, jako já tě buď nabourám, nebo nenabourám. Jo, tady už koukám, že už pustili auta, že mě můžou objíždět. Což mají teda jako tak zajímavě udělané, že ty auta mě objíždí jako občas celkem těsně, jakože. Já kdybych trochu víc zatočil, tak jako to auto je po něm, prostě já ho rozdrtím úplně. Jo, vidíte, že jezdí hnedka v pruhu vedle mě. A tam je dokonce kamion, no, tak to jsem fakt zvědavý, jak ten mě chce objíždět jako bezpečně. Protože přece jen kamion je široký. Auto, jeď doprovodné vozidlo. Ti říkám, jeď. No, tak nejedeš, no. Jako jestli si myslíš, že mě zatáčky dělají problém, tak ne, nedělají. Tak ok, no, tak ten kamion je teda trochu natěsto, no. Tak. Dobré. Zvládli jsme to. No ano, a teďka jede. Prostě teďka si jede. Bože, já ty doprovodné vozidla občas tak nemám rád. Tu jejich logiku ježdění, to je fakt hrozné. No nevadí, dáme to na 61 jedem. Tak, máme ten pomat. Na 61, on to je, no teď jedem trošičku víc. Ale tak to nevadí. Doufám, že nebude jako brzdy tady. Že on tady bude brzdit, prostě bude brzdit. Jako proč brzdí provoz, to je úplně zbytečné, jsme na 3 proudovce. To nepochopím, fakt nepochopím, je 50, tyjo. No, teď já se musím zase rozjíždět znovu. Na těch 60. Bože můj. Nebrzdí, prosím tě, jeď. Jeď, nebo tě vytroubím. Tak, vedle mě krásně kamion, ten nevím, proč to jede tak pomalu, teď má 80. Ale tak asi dobré, no. Ježiš, proč mi to teď nejede, teď jako... Sadím se, že kdyby na to šlápnul jako ručně, tak... To pojede víc. Dobře, nepojede, beru zpět. Jeďte rovně. Jedem rovně. Já tady musím to auto objedat, protože já bych ho jinak smetl. Taky nevím, proč musí stát prostě. Z jakého důvodu. Nevadí. Ok, teďka bychom to mohli rozjet na trošku víc. Zase policajti, proč tu prostě stojí? Já tady nepotřebuju, jako... Jestli blokují provoz, fajn, tak ať stojí, ale někde jinde, jako... Když oni sami blokují víc než samotný, kdyby to byl provoz, prostě. Tak, za chvíli budeme v půlce cesty. Ty vole, prostě ne. Oni tam musí si stoupnout přímo do mojí cesty. A kdybych je vzal, tak prostě ano, mě to zruší tu misi, nebo prostě mě to zruší tady tu dodávku. Tady toho balíčku a prostě můžou za to oni, protože teď tak blbě stojí. Jeďte rovně. Ano, pojedeme rovně. Tak.
No, už jsme skoro v polovině, tak to je dobré. To je dobré. Ne skoro, my už jsme v polovině. Ne, nejsme. Ty uko. Dobré, to bylo trochu těsné. Až bude 140 km, tak jsme v polovině. Ty uko. Halo? Proč tam zase stojí tak blbě? Tak já... Dobře, neuhnu tomu autu. Chtěl jsem mu uhnout, ale jsou tady svodidla. Ok, to Fabio ještě nechám projet. A pak už si najedu do prostředka, abych neškrtnul. Já vím, že je 30 na dálnici, je blbé, jo. Bohužel tady je to takové úzké, takže radši pojedu v prostředku. Sice mě nikdo neobjede. Doufám, že ten Magor mě nebude objíždět. Doufám, že ten Magor mě nebude objíždět. Vypadá, kdyby se na to chystal totiž. Ty vogo, on fakt jede. Dobrá. Tyvogo. Prostě ty doprovodné vozidla fakt jako dělají všechno pro to, abych nepřijel. Tyvogo, to je blbec. Proč mě přilížděl? To jako to bylo v ruchu o hubu. Ani jsem ho neviděl chvilkama. Se nějak nesoustředil, no ok. Ježíš, ale jedeme, já chápu, že je tu 50, ale tak kde to jsme? Jo, teď jsem mezi doprovodnými vozidly, jako já zde můžu dřít svoje jídla. No a přesně proto nemám rád tady ty velké zakázky. Ty vogo. Tak ty jsi úplný magor v tom doprovodném vozidle. Ale úplný. A mě tady stojí spousta lidí a fotí si to. Jak mě tady zavází doprovodné vozidla. Prosím tě, jeď. Teď sjeďte. No je to. Tak, dobré. No a červená vlastně pro nás neplatí. Jeď, prosím tě, jeď. Jenom trochu přes limit, tak jeď. Ježíš, jeď. To je blbec, to je takový blbec, jdeme 40. No má jeho vytroubím. Vyblikám všecko. Ten se právě musel dokadit. A... O, výborně, já zaplatil jsem splátku, no to mě trošičku zabolelo, ale tak nevadí. Držte se vlevo. Tak, nejspíš najmeme dalšího řidiče, ještě v tomto díle možná. A tím pádem koupíme v tomto díle i nový táč. Nebo ta police tam prostě musí stát. Ano, já vím, že jedu 70 do křižovatky, ale tak já. Sjeďte vlevo. Tak, tady se vlezem. Tady je to vyměřené. A zase prostě zavazí policejní auto. Jako to nepochopíš.
No, nevadí, no. Tak ještě, že už je tady 60. Tak pomaličku si přejedeme. Úplně na pohodu. Tak. Jeďte rovně. Ano, pojedeme rovně. Tady je furt 60, OK, tak jenem. Tak to osolíme. Jde pohodově. Konečně. Dobré. No, tohle se mi líbí. Teď to jede dobře. Teď to jede pohodově. Jo, tak dobře, nejede. Tady někdo zase musí šaškovat, protože jedu 65, je zase obrovský problém. Tak dobré. Vyšlo to naštěstí, takže dobré. No, to je pohodování. Tady to vypadá na nějaké opravě. Doufám, že ne. Oh, ne, kamion, ty vogo, no tak to bude srážka, ne? No, ne, ale bylo to trošku těsné. Tak, akorát já teda nevím, jestli najmeme ještě v tomto díle toho nového zaměstnance. Počkej, já mám zaplý balkové. Aha, to jsou mlova. Jsem ani nevěděl. Nevadí. A toto je co, jo? Jsme v Česku, ok, nice. Tak to už jsme blízko cíle. Tak aspoň dostaneme spoustu penízku. Kolik? 40 km dosíleno, tak to jsme v podstatě už skoro tam. To jsme už v podstatě skoro tam. Ok, tady je unem pořádně, ať nemají pocit, že jsou stísněni. Nebo proč hamsnul na tu brzdu? Protože to jede spoustu, ale ještě nic neznamená.
už jsem se řekl, že musím brzdit na červenou, ale furt nejsem zvyklý, že červená pro mě vlastně neplatí. 19 km do cíle, no tak to už jsme v podstatě skoro tam. To už by mělo být hned tady někde. Jenom 16, 15, 14, no tak to už jsme tu. Pojedeme doprava. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Ano, budeme odbočovat vpravo. Na to musíme brzdit, odbočte tak moc. Vpravo. Já teda nevím, jak to auto doprovodné, ale já nechci jako brzdit tak moc. Připravte se odbočit vlevo. Ne, a sorry. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Doprava. Teď pryč ty doprovodné vozidlo. Ať jsme hotoví. Spíš bych jim začal říkat nejradši překážecí vozidlo. Výborně, no jsme tady, jsme na místě, bez jakéhokoliv incidentu, takže bych měl úplně no nádherné 310 tisíc, no to se mi líbí, to se mi líbí. OK. Tak si dáme toto použít. No, a teďka se podíváme do banky, kolik si můžeme půjčit. Cože, můžeme si půjčit tohle, to no. Za 37, OK, to zní jako plán. Dobře. Si klidně vezmem. Počkat, to bylo 10 milionů, ne 1 milion. Tak proč mi to píše tolik moc tady? Jo, to je na účtu, ale... Jakože tolik mám půjčeno? OK, no tak si vezmeme ještě... Pár hodně. Tak jo, 3 627 000, OK, tak uvidíme, co se s tím dá dělat. Takže, koupil bych mu určitě Mercedes, tak určitě, že jo. Koupit online. Ten to zní pěkně. Tento zní taky pěkně, ale já se nemám už peníze. No, tento bych mu vzal, ale ještě se podíváme na nějaké jiné prodejce. Třeba na Volvo. Volvo má taky krásné kamiony. Podíváme se. Kolik za nejlevnější tolik stojí. No, to je dobré. To je podstatně levnější než Mercedes, což se mi líbí. Podívám se, prostě vyberem ten nejlevnější, jako. Tady není moc co řešit, no, vydělávat budou všichni úplně stejně, no, takže to je jedno. No, tady tento za 2,8 máme. A tady asi žádná lákavější nabídka už není. A, takže ještě se podíváme na Iveco. Koupit online. No, toto zní ale ještě líp. Toto zní jako to, co koupíme.
Levou stranu. OK. To zní dobře, toto kupuju. Koupit. Aha. Vybrat garáž, tak počkat. OK, je to tak. No, teďka ještě nějaký návěs koupíme. Sice už nám nezbyde potom moc peněz, ale zaměstnáme. Tady asi bych koupil tu nástavbu, kolik stojí. OK, na to máme úplně celkem v pohodě dost. Na to máme. Takže já vezmu. Co nabízí v konfiguraci. Asi to ne. Čeká, toto je ještě levnější. Ale to ne, to ne. To by si nepomohli. OK, máte nějakou levnou barvu? Asi ne, že? Nemáte tu levnou barvu, takže na barvu kašlu. Na kola mám taky kašlu. A na tohle mámka taky kašlu. Takže fajn. Takže já berem tento. OK, tutok. Ano, chci. Výborně. No, nezbylo nám už skoro nic, jo, ale to nevadí. Správa řidičů. No, chtělo by to personální agenturu. Jako najmout řidiče, přesně to chci. Ty jak vypadáš, ty ne. Je taky ne. Jako ty máš jakože nejlepší hodnocení, jo, ale my nepotřebujeme mít převážel cisterny. Nepotřebujeme vám mít převážel drahý náklad. A jezdil úsporně, takže ty jsi ideální. No a je to. A máme dalšího řidiče. Což je skvělé. Protože v tuto chvíli zpráva tahačů. Tady Iveco. OK, to je moje Iveco, moje vytuněné Iveco, které má už i lepší motor. 420 koní má, no. Tady tento má úplně nejmíň, ale no, to stejně není. Je jako odpočívá, neměl by odpočívat. Kašlu, takže tohle je konec videa, mějte se a naschledanou.